Dobrý den, taky potkal jistou tu ptic, ne? A jakákoliv podobně ty je teda ona, moc sluší. Pořadu padají sprostá slova, ukončím se v něm basárny. Krom basáku by se na něj tady neměl nikdo koukat. Možná ani ne. 36 korun. Nazdar basata. Nazdar basnice. Kdo jste nepoznal, nechť si dáte facku. A pustíte si klip Míši Tučnýho. Protože jsme říkali, že uděláme dneska country díl. Country folkovej takovej. Country folkovej díl, proto jsme se na to vzali tady tu akustickou baskytaru, o kterou jste si hodně psali. Vůbec nechápu proč, ale chtěli jste to vědět. Asi právě kvůli tomu Míšovi Tučnýmu a podobným. No, a já jsem si vzal něco takového ještě divnýho. Na půl cesty žehlícího prkna třeba. K tomu se ještě dostaneme, takže máš ještě často nastudovat, co to vlastně máš. Jo. Kolikátý to je díl, Honzo? 11. Ty vole, neuvěřitelný, že to táhneme spolu už takhle dlouho. Přesně tak, 11, to nevydrží ani manželství už. Ještě je teda zajímavější na tom je to, že už máme 11. díl, ještě furt neumíme hrát. To není nic zajímavého u nás dvou, myslím si, ale je spousta lidí, kteří už se naučili hrát. Jasně, jestli to někdo se jde od nějakého druhého, třetího dílu, tak dneska už dávno jezdí kšefty. Přesně tak, takže jste někde pryč a možná se nás někdy pustíte, až doufám, že třeba budete starý a zase. Super, no. Zase se třeba někdy potkáme, teďka už na nás kouká asi několikátá generace basáků. To už jsou děti basáků. No, asi jo, no. Jasně. Hodně štěstí i vám. A vydržte aspoň ty 3 díly, abychom měli nějakou sledovanost. Super, tak jo. Hele, podíváme se rychle na korespondenční okýnko. Díky za komenty k minulýmu dílu System of a Down Iron Maiden. Evidentně to zafungovalo. Zafungovalo. Velkou radost. I když teda já děkuju za to, že jste mě tam někdo strašně vyplísnil, za to, že vlastně jsem to ukazoval těma třeba prstama, že jsem úplně jako pasdrát, co vlastně ani neví, jak ten Steve Harris hraje. Ale mě by strašně zajímalo, kde jste tam vzali to galop. Jako, můžete mi poslat odkaz na nějakého Denise Diderota nebo někde, kde by to jako někdo vysvětlil, nebo si to vymyslel úplně stejný pasdrát, jako jsme my dva? Oboje je možné. Já bych se podíval teda na komentář, který vyloženě vyčníval tady z těch konstruktivních a pochvalných. Super. Jeden vyloženě vyčníval. Tak pojď na něj. A ten bych dneska, aby vyčníval i v dnešním dílu, tak bych řekl jenom tenhle ten jeden. Hasák. 190... Basák. Hasák. Hasák. Aha, tak ten hraje o půl tón vejš. Dobře, no promiň. Jo takhle. A nebo to je prostě instalátor. Jo. 198.11. To je, celý, to je ještě k tomu hasáku. Jo, takhle, jasně. To jsou možná nějaký míry, dostatečně nějakých trubek, já nevím. Ale to je super. 19. Super. Ta. Komentář. Jdi do pr... ani jsem to nevěděl dokonce. Děkujeme čtenáři novinek. CZ, no tak čtenáři, spíš diskutérům. Diskutérům. Jo, oni to vlastně ani nedočtou a rovnou jo. Koment. Po... No, on to ani nedokoukal dokonce, jo, to je zase ten celý příběh. Takže díky. My jdem na Metalliku. Co ty je a Metallica teda? Mládí, jo. No, tak ne, že by už teďka to jako bych byl za Zenitem, ale dřív hodně. A je to pro tebe taková ta kapela, protože pro mě jo. No, pro mě prostě, jo. Jako dřív bych se rval, tyjo, jako kvůli tomu a takový ty jako a tahle diska, a Kill Em All, ne vole, Justice for All, vole, to je nejlepší. Takže jako tyhle debaty u nás jako probíhaly hodně často a hodně dlouho, takže, ale dneska už to beru trošku z pohledu. S odstupem neumětela. Pro mě to je kapel. Já když to slyším naživo, protože oni tady hrajou docela často, a nebo když si to pustím doma na vinilu, tak prostě v ten okamžik si vždycky uvědomím, že to prostě je kapel. Máš nějaký živák, který se sjížděl jako fakt třeba do nekonečna? SNM-ko. Jako... Jo. Jo, a my jsme někde stáhli ještě tenkrát, protože YouTube jako zase nefrčel ještě v tu dobu, tak někde z nějakého ZDF nebo prostě z nějaký kabelovky, tak jsme nahráli nějaký živák, tyjo, a ten jsme si šerovali ve třídě a každý jsme ho viděl třeba 40krát, tyjo, to bylo úplně, v konce vždycky jsme viděli, kdy tam James udělá. Jasně, měl jsem to fakt naštudovaný. Jako přes... Jo, úplně si jako věděl. Třeba jsi u toho pařil, tyva, a v ten moment, kdy už měl přijít tato scéna, jak jsi udělal tohleto, jenom zkouknul na tu bednu, bylo to tam, tyva. Super. Takže jako, jo. Hele, pro mě to SNMko, rok 1999, kdo neví, Symphony and Metallica, nebo Symfonický orchestr prostě s Metallicou. San Francisco, Michael Kamen. San Francisco, už je mrtvej. Už je, bohužel, pár mrtvej. Let. No. Jo. Co se týče ještě aktuálních věcí ohledně Metalliky, tak bych rád zmínil, že můj kamarád Daniel Kurz, zpěvák Atari Terror a kurtizan z 25. Avenue, zrovna nedávno to sdílel na Facebooku
a dělal grafický designy k těm krabičkám KHDK, který dělá Kirk Hammett. Aha. A ty jsi s Kirkem Hammettem vlastně telefonoval kvůli těmhle těm krabičkám. Což třeba, kdybych věděl, jako v té deváté třídě, tyva, tak bych se na tebe chtěl šáhnout třeba, nebo jako víš, takový to... Jasně, já jsem se dotknul člověka, který mluvil s Kirkem Hammettem. A bylo by to pro mě úplně jako... Nevím. Hele, telefonoval jsem s Kirkem Hammettem 15 minut. 15, ty vole. A bylo to 15 minut mý nejtvrdší erekce, jakou jsem kdy měl. Takže, aby jsme jenom nekecali pořád, tak si i něco zahrajeme. Ano, něco z mojí oblíbené desky Ride the Lightning. Písničku Orion. Nejsem si jistý, jestli to je z Ride the Lightning. Já dávám teďka tuhle hlavu na špalek, že to je z Ride the Lightning. Jo? Z cizího krev neteče, tak se jdeme zahrát. Tak, přesně tak. 3, 4. Dáme úvod úplně. To bys mohl ty. Je to hodně jako těžká část tady. Je to, velký. No, tak taky to hrál Cliff Burton jako. Tyve, to nemůžem zahrát jen tak my dva. No, ale i když to jako třeba hraju trošku z prdele, tak doporučuju ten riff. No a hlavně ten riff doporučuju, protože podle mě je super na rytmiku, na trénování jako. Jo. Tam ty 3 a 4, no. No. A je v tom taková rytmická zrada. No. Je v tom taková hezká rytmická zrada. Honzo, zahraje ještě. Tohle si chtěl, abych zahrál. Ano, tohle si chtěl, abych zahrál. To se nečekal. Ne. To je z ty samý písničky, taky z Orionu, takový hezkej. Na tohle basu to zní vyloženě nádherně. To muselo být takhle natáčený dokonce. Když už máš ten bezpražec, pojďme se posunout o nějakých 10, 12, 14, nevím kolik let dopředu. Do 96. Do 96. Na desku Load, kde je písnička Until It Sleeps. A na to jsem se těšil, protože to je... postavená prostě tady na tom bezpražci. Super, krásný. Hele, tak nejsme úplný teda tím, že jsme sem vzali tady tu basu, protože vlastně se v té tvorbě Metallica objevuje taky bezprožec, takže to není úplně mimo. Je to hodně mimo. Vůbec nějaký unplugged Metallica, já vůbec nevím. To je obrovský téma, který jsem chtěl v té souvislosti otevřít. A? Není. Protože Metallica má prostě vkus a co by metalová rocková kapela nedělá unplugged. Navíc jako zklamala svý fanoušky už několikrát, tak nemůže jako vždycky, že? Každým tím kýčem. Hele. Třeba, že udělali ten klip, ale o té vanu už jsme se bavili. Jo, to jsme probírali. Já bych chtěl říct ohledně unplugged koncertu jednu věc. Hmm. Je jediný unplugged koncert, který má smysl. A neříkej a to, tím to mělo začít a tím to mělo skončit. Všichni víme, o které jde, nebudu ho zmiňovat. Dobře. Pak ještě Alice in Chains, tak napůl. No jako. Tak. Teď si řekl, že je jenom jeden a nakonec přidám ještě jako jeden. Ještě bych jako zamouřil oči. I třeba Korní, který miluju, jak už všichni vědí, tak jejich unplugged koncert je podle mě vrchol nevkusu. Jako. Ještě tam zpívá ta holka Sivany, jsem si jenom nesnáším. Ta nespívá, ta pláče vždycky do toho mikrofonu. Zbytečná věc. Vždycky ten mikrofon je na konci koncertu úplně rozmočený. No. Když by náhodou zpívali jako Dio, tak musí vyměnit. Jo. Tak když do něj smrká, vole, všechno. Tak
Black Hand. Jo. Hele, podle mě jeden z nejlepších riffů od Metallica, to jo. Black Hand. Jo, a pod tím je podepsaný Jason Newsted, takže proto to je jako u jediný písničky, u kterých jsem ho vyloženě jako našel, jo? Nebo aspoň na té desce. Ty vole, takže ale... mně se to líbí. Počkej, to ta deska, která je úplně bez basy. To je vlastně ta deska, která je úplně bez basy, a což je teda taky téma, který vlastně nikdy nevyčpí. Obrovský jako. Téma, no. Hmm. Hele, jestli tady tomu tématu máte co říct, tak to pište do těch komentářů, uděláme tam nějakou diskuzi, ať to tady nerozebíráme, prostě to jsou fakt jako nekoneční debaty, no. Hele, mám hrozně rád písničku Fade to Black, umíš tam takový ten riff, velmi takový oblíbená, ten tvrdý? Velmi oblíbená, no ho. To byl asi galop. Krásný riff, ty vole. Musím jít koukat na basárny, abych se to naučil. No, dobře, dobrý. Hele, víš o tom, že tohle je poslední písnička, kterou Jason Newsted hrál live s Metallicou? To nevím, akci, prostě, to nevím. Poslední písnička, říkal to i někde v nějakém rozhovoru, poslední písnička, kterou hrál Newsted s Metallicou, byla vzhledem k tomu, že to je moje asi fakt jako největší srdcovka jako ze všech písniček, tak teďka ten Jason je ještě jako ještě víc prostě pro mě. Jo. Hmm. Víš o tom, že existuje jedna písnička od Metallica, kterou hraje i Megadeth? Zrzelej. Já jsem o tom četl, že oni vlastně jako to natočil a vlastně pak si tu písničku jako normálně vyšerovali, že to jako... Jakože v pohodě prostě. Je prostě stejná písnička, úplně stejná. Akorát Megadethy hrajou rychlejc a zpívají tam něco jiného. Jasně. Od Metallica je to Four Horsemen, myslím. Ano. A od nějaký Mechanics od Megadethy. No jo, přesně, jak to říkáš. Hele, zkusme si to schválně porovnat. Pak ještě jedna zajímavost. Neflucej tady. Úvodní riff od Fight Fire with Fire. To je vlastně úvodní písnička z alba Ride the Lightning. Mm-hmm. Tak kabát mají motorovou, je to trošku jinak, ale je ta inspirace, vole, tam úplně jasná. Hele, víš o tom, že Kabát Revival, vzhledem k tomu, že to Marty vystřih posledně, se podepisuje normálně Pepa Vojtek a tak. To je blbý. Normálně to dělají, ale hráli jsme s nima Kabát Revival, normálně. Fred ze spody a jmenuje se třeba Láďa, vole, nevím co. Nevím co. A podepíše se Pepa Vojtek. No. Ty král, no. Myslím to, že se podepíšeš nějaký holce jako faker, tyjo, prostě někam na kozy, ona si vyfotí, dneska máš, že přes Facebook dolíče to tvoje manželka, jako Pepi Vojtka, ona řekne, ty vole, tak proto ta Sabina možná, a to je jedno. No prostě takhle to chodí. Písnička van? Písnička van, jo. To už jsme zmiňovali několikrát, no, ale nehráli. Pokračuj klidně, jo. Pak je tam teda ta hrozná rychtá. Jo. Jo, to mám hrozně rád. Black Album, zlomová záležitost v rockové historii, nebo s tím nesouhlasíš? Já nevím. Nevíš, pro mě jo. Už to je jiný. Jo? Jo, ty už to je jiný. Ty na to všechno koukáš hrozně nadhledu, ty bys měl pustit trošku emocí, ty vole. Do toho chladného nadhledu. Dobře, úplně No, nelíbí se mi to. Fakt, jo? Ne, já jsem fakt jako, mně se nejvíc líbí deska Injustice for All, protože mi to přijde úplně nejsyrovější a takový jako progres, prostě se mi to líbí. Ale mně se mi hrozně líbí, že ti řeknu pust do toho trošku emocí a řekneš na to. No. Víš, jako jestli takhle vypadá emotivní romantický večer u tebe. Jasně, miláčku, pojď. Já si myslím, že ten valivej těžký riff
začáteční ze Sad But True je jakoby předzvěst toho devadesátkového metalu a toho, co pak no to přijde. Asi jo, ty, a už je to takový popík, jako. Něco... Ne, je to valivý a těžký, popík, vole. Popík, ty vole. Tohle je popík, jo. Jsi jak nějaký Linkin Park, ty vole. Ty říkám, že to byla předzvěst tady pro to. No. Zásadní věc, zlom v metalu si myslím, tady ten riff. Víš, proč se ladím do úplně hloupého ladění dis, gis, cis? Protože mi chceš zahrát jednu písničku a ta písnička zní... Ty taky to, já myslím, že give me fuel, give me fire, give me damage to star! To má podle mě kule jak svině. To ti vadí tohle? Jo. Tam už je totiž ten možná Hetfield takový umečený, ty vole. Ho znáš teďka z těch koncertů. Už to je takový to, veď. No. Hele, když už jsi mi dal dneska do ruky tady tu věc. Tak jsem ti dal ještě pro koho je to určený? Pro koho je určená akustická baskytara? Ty lidi to chtějí vidět, tak je to asi i zajímá. Já sám vůbec nevím. Na domácí cvičení? Ne. Ne, že jo? Vůbec. Spíš je to, ale když... A unplugged potom koncerty, ty jsou zakázaný, vole. Asi jo. Ne, někdy to jako zní přes jako apec. Myslím si, že se to má zvučit, že to není jakoby záměr, že to má být akustický nástroj, protože prostě jako malej, ten nemá takový zvuk, jako a... Ale někomu se může líbit podle mě ta barva jako nazvučený. Ale samozřejmě, když to s tím overdrivem, tak je to úplně jedno. No, to jsem chtěl právě říct. Já mám akustickou baskytaru a aby to nebylo málo, tak jsme ho prohnali tady tím legendárním žlutým bosáckým basovým overdrivem. Taková basárna. Což si myslím, to je. Že jo, je to trošku. Jo, taková basárnička, no. Což si myslím, že je krabička, kterou někdy měl snad každý, jo. Jo. Já třeba bych na ně nedal dopustit, je to nejoblíbenější krabička, jakou jsem kdy v životě měl. Nedávno jsem ji prodal. No a já jsem zrovna chtěl říct, že jsem se chtěl přidat do klubu, ale koukám, jo, že jsem tě v klubu vystřídal, protože já jsem si koupil tudletu a to je jako vlastně novej bos, no. A to mě baví. To je jako vlastně dáš narovno a ono to přesně funguje tak, jak má. Jo. Mám rád krabičky, se kterýma nemusíš moc točit, protože no, jakmile točíš, tak to je už blbě. Super. Takže akustická baskytara přes bosácký overdrive, co už jste vlastně slyšeli, můžeme zopakovat. Tak to já jo, když jsem ještě teda jako vyšpekulovanější base, tak já kromě toho, že mám Godina A5, tyjo, super A5, to je jako Audina. Tak Audinu A5 no, tady mám. Stojí podobně, ne? Jo, no tak jakoby mezi těma basama určitě. Bezpražec, pětka, z Kanady vyrobená, s asi 38 snímačema a 12 táhlama. Doporučujeme kombinovat tady z Roland GR55. Zásadně nedoporučuju. Protože pak děláte jenom... No, ale zabavíte se tím třeba tak jako na 2 roky, podle mě. Sice už nikdo vám nezavolá, ztratíte protože... Ztratíte všechny přátelé, rozejdou se z vám rodiče všichni. Už vlastně no, mezi tím možná zemřou. Jako no. Ale máte tady prostě ten 37 pin, 13 je dobře, pak to má klasický elektromagnetický snímač a ještě to má 5 v kobile a vy to tady můžete mezi tím různě míchat a tímhle tím můžete přepínat dokonce ten cinťák. Tyhle, to je digihra jak svině. No. Má to 5 v kobile. 5. 5 v kobile a hej, pak, ano, to, má, pěča, pak to má tamhle tu neskutečnou kolej. Tyhle. Jo, kolej je super, protože si můžeš jako ten paleček dát tam. No. Takže asi tak, jako zajímavý nástroj. Těžké jako prase, že? Je to vlastně divný, ale ono tam asi je právě milion té elektroniky, takže je fakt jako těžký. Tak jako když se butáháš server rovnou, tak... Je pravda, že s tímhle tím krámem už potom je vlastně všechno jedno. Abychom se dostali co nejvíc do té přítomnosti. Ale víš o tom, že jsme se úplně vychcali na Saint Anger třeba. Vychcali, ale strašně. Úplně, strašně. A hlavně jsme se vychcali, že mají úplně novou desku. Jo. No, ona totiž ještě není na Uložto a my jsme si ji prostě nekoupili, no. A torrenty tahat v práci je...
No hlavně nám zrušili Napster, že jo, což je další tak. A to nám zrušila Metallica. Takže počkáme si na Ulož to a my si zahrajeme Hero. Čau basáci, mějte se dobře. Mějte se krásně, zapojte na Facebook, basáci. A Hero of the Day věnuju jedný kapele. Já bych byl nějaký holce. Ne. Super Hero Killers, chápeš? Jo, jasně. No, tak, tak já ti nebudu kazit, ale... To je jedno. Ahoj. Jednou jsem to tady... To je super, ty to chceš to prostě. To je úplně jako, jako ne, ty si nikdy s nikým nezahraješ. Nezahraješ, ne, s nikým, ale vlastně tady máš stejně celou kapelu, takže proč se bavit s k***ama tyhle v kapele? Já víc, tohle to jezdí vždycky s tebou úplně stejně na čas. Jako jedna z mála věcí teda. Jako jedna. Zatím. No a počkej. Nice tenor. Zahrneme si na Ságo. Můžeš prosím tě, koza. Můžeš prosím tě mi dát zapravdu a říct, že tady to, co tady předváš, je úplně nápěk. Takhle to zní v hudebce vždycky. Přátelé, jakožto pedagog základní umělecké školy, tak takhle vypadá jedna z prvních hodin na saxofon, ty vole. Akorát teď už to dítě umře, vole, protože už nevystačí s dechem, ty vole. To je spíš jako trénink nějakého aspoň kvarteta, ne? Nebo kvintetu.